Vítejte tady u nás na Hané. Naše firma se zabývá chovem králíků a zpracováním masa. Králičí farma. To jsem si pro herbář vysnila. Králík na Hané na vesnici byl skoro v každém baráku. Takže ta tradice tady je. Vykrmit králíka pro nikoho není žádný problém. Všichni to známe, všichni to doma máme. Měli jsme, dneska už to nemá nikdo. Každý má bazén na zahradě. Tak musel si koupit králíka k nám. Vytříbený smysl pro humor. Stříhám ušima. Jsme střední chovatelé, chováme 350 samic a ve výrobě zpracujeme kolem 80 kg králičího masa týdně. Ve výkrmu králíku nepoužíváme žádný chemický koksidestetika ani antibiotika. Regionální potravinu jsme dostali za produkt králičí tlačenka. Kromě tlačenky vyrábíme klobásy, šunku, paštiky, všechno z našeho masa. Koření beru od místní firmy. Složení je jednoduchý, přidáváme jenom majoránku, sůl, pepř, česnek. Nepřidáváme zbytečně do výrobku žádný konzervanty, barviva. Máme kvalitní maso, tak nevidím důvod, proč tam nějaký přidávat. Oproti vepřové tlačence je určitě dietní, protože králík je dietní maso. Jsme regionální výrobci, to znamená, že tady si je vypěstujeme, tady si je porazíme, tady si je zpracujeme. I za tento přístup získala králičí tlačenka letos od Ministerstva zemědělství ocenění regionální potravina za Olomoucký kraj. Vítězství v regionální potravině pro mě znamená, že jsme se vydali správným směrem. Čím dál víc zákazníků hledá, kde si koupit kvalitní potravinu a zajímá se o to, co v ní je, včetně koření. Chtěl bych tu kvalitu, kterou děláme, držet dál, takže upřednostníme kvalitu nad kvantitou. A tady vám posílám jednoho králíka z Vícova. Zdravím do Olomouckého kraje a moc děkuji za králíka. Ten už se mi tady v pečence krásně peče. Udělala jsem si ho podle svého oblíbeného receptu, který najdete na Facebooku nebo na iVysílání. Je to čtvrtá řada, pečený králík. Zdravím tímto Lindu. To jsme dělali spolu. Ještě ho nechám v pečence chvilku prohřát. A mě teď zajímá tahle ta králičí tlačenka, kterou jsem dostala teda taky jako dárek. Děkuji. Jsem ještě nikdy nejedla. Česnek, pepř, majoránka. Takový herbářový. Chtělo by to ocet. Takže zdravím všechny regionální chovatele králíků. Jen tak dál. No a já vám teď na oplátku upeču svoji kachničku. S jabkama a s hruškama. A jestli máte někdo kachní farmu, tak napište, ráda s kamerou dorazím.